Tak, zdraši na nás, kterého další hororovku s názvem Missing Hiker. Keď to hry bylo zapísané, díme na to. December 11.1994. Můj bratr Ethan je ztratený, prostě misuje a přibližně asi 4 hodina. Išel na turistiku blízko Červenej hory. Už jsem měl vrátit včera. Išel jsem na fizáreň. Řekli, že nemůžu prostě včas zahájit, prostě pátrání, nemůžu, nemajú prostě zdroje na to, či keru. No, takže jsem se rozhodl, že decidnu, jo, už jedeme. Jakože jet? To je cool. Takže se začal dá. Ježiši, aha. No to je paráda toto. Je to na trepe běhde sále. Jinačí hra, prosím tě, že se s ní to srali. Joj. No. Už pro něj vypadá dobré. Henuže, co je? Henuže, to vidím. Konečně. A svoj, že jsem dostal achievement. Kam padáš? No dobré, jdeme znova. Ježiš, ale to zase musím toto čítat, pane bože. Už jsem to počul. Ok, dobré. Jdeme na pravé straně. Jak se patří. Kroudní světlo zdaleko, tak hlavně. Když se nedrme do stromu. Jak už nedrme do stromu, myslím, že by se stalo to jisté, či nestalo, já nevím. Jakože by to dal achievement, že car crash asi. Nebo já nevím. Dobré, se začne nadrbat. Se to tady bude možná trošku obtížné. Tak kurde, volá se iba všecko, hej. Hej. Už to jde, vidíš? Už je to auto trple. Pohoda, tak to se lidí. A další, co si jde. Abo to už je ta pajzinka? Či co? No a prásku jsem viděl, no. Až parka, tak asi, že to ask if they saw my brother. To máš čo parkovisko, her. Jo, hra to. Jenom místové. Oh shit, hej, na to kámo, to má atmosféru. Já se tam super úplně naladím, počúvajme, protože je jedna hodina po obědě. No, že vypadá jako, že už leto, prosím tě. To můžeme odrpat? Ukaž, jaké máme auto, hej. To se budu na schvál vyhlásit, tuším BVčko nějaké, počúvajme. No, jdeme sem. 24 hours. Dobrý deň. Estalk. No já jsem já jako nebudem se vyprávět z radnost, který samozřejmě, že půjde, je to hra. What do you want? I'm searching for my brother. He went missing. It's area. Does it offend you, pal, but it's not my problem. Just randomly approach people like this. People. You are not a business guy. Drazí oči sa ide s nejakým random typkem vyprávia, ty vole. Keď je to ve hre, tak už jsem annoying, vy hajzli. Já neznáš se bavit s lidmi, neznáš se. To máš co s cigaretle nějak, je to si zeber. Je to tak. Ty ufory, daj mi nějaké cigaretle a identority. Hledám mého bratra. Já se vrátím včera. Jozo? Já to se vypadá to look like. Má hnedé vlasy a je celkem vysoký. Má měl zelený backpack. Oni batoh. Rozmýšlám. Ano, myslím, že jsem ho viděl. To šel jsem a koupil si pár prostě snacků věcí. Snaží se ho najít. A byl si za fýzlama už? Ano. I did impact. Ale taky, že prostě nemůžu, jo, to jisté, nemůžu, prostě nemám resources. To je only start of search if a person is missing for more than 48. To je pěkná p***na, kámo. Tak to nefunguje, kámo, to nemůžu robit, hej. To rovno, jak máš podezření, tak hned tam musel začít to nehledat. Když si to prostě se mohl, myslím, kdy je. Nejde to prostě paprika, co mě to prostě tady ztratilo v této oblasti. Aspoň mrtě lidí se tady ztratilo. Za poslední dekádu. Kde vyprávějí, urobí asi historky, či on rumory, či hovadiny. Ježiši, Maria, mě až být opatrný. Jasné, cesta za tuto castation, tu penzinku vede hore. Jasně, hlavně nech zůstane prostě na ní, na tu cestě. A make sure to stay safe. Take care. No dobré teda, nemůže se spolu zebrat, až tam ztratíš též a skapeš tam rovno, hej. Bez vody a bez jídla, ty debile. No tak jdeme preč teda, ještě žádný z jaj. Aj. No ukáž to naše auto, her. A1 V13 B32, paráda. Jak jsem říkal, kámo, BVčko, ty vole. Koko, ty nudverák, hej, počúvaj, my jsme jinačí, ty vole. Dobře jsi zaparkoval, nejinač. Však ty vole. No ale celkem dobré. No a kde bys viděl tu cestu, ty hajzle? Tu? To je ona, to je ta cesta. Vypadá tak, protože se rozděluje, ale já. Johem tam vede a tam vede. Samozřejmě, že jdem doprava. A utekat možem, kámo. To není dobrá zpráva, úplně alebo špatná, ale okej. Okay.
Doslovně bez baterky. Jo, to je taková atmosférická tuše hra, že tady byla kráčanka a sněží nám tu. Jež už tam něco je, to je shooter. Já bych počkal v té případě 48 hodin a vysrala se na to. Já bych sem dales. Čas se tu ještě ztratím též a budem vrítit úplně. Tam je co, já nejdem tam jít hovno, he. No, okay, jdu tam. My protestant looks entirely different, I should steal the crosser. To je stand, stand to je no, že to je iglu nějaké, to je gulaté ty vole. Nějaký malý je. Ah! Oh shit! Chuj, krysa, ty debile, vydebaný. A mi se neposlal z jedna, ty hajzle. Wow, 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 kdo dojde ty si, kdo kurva si s... Velká si to hovno z jedna. Fuj, ty debile, velký vysratý. Se dá to mají zelno, ty hajzle. Co chceš? Ty já doufám, že nejsi nějaký pervert, alebo creep. Nejsem já, hledám mého bratra. Viděl jsi ho? Ne, neviděl jsem ho. Počkaj. Počkaj. Nevíš, že nějak vypadá? Počúvaj, já chcem mít nějaký kaj, který prostě rád turistikuje v Inavuc, prostě ve vůdoch, v lesoch, rád schrápe v stane v mrazivých podmínkách. A jenom nikoho si neviděl už dně. Chápem. Plánuješ jít ještě hlubší do toho lesu? Ano, já budu srčovat a na ty jeho obavky tam mám brother this Tracy zohým. Stoner, but last night I had my tent a beat up north. I heard weird noise. Ajajaj. No, že měl trošku stan, tak? A počul nějaké divné zvuky. Vycházeli z toho lesu. Znělo to, jaké by to drevalo děcko, ale nic jsem neviděl. Vystačil jsem se. Možná... Kryptid, taky kryptid. What? Look, man. Do you carry? Co myslíš? About the peace, you know something for protection. Myslíš zbraň? Nemám. Nemal by si v té stři vůbec být. No, debile! Otoca! Je to moc nebezpečné jít tam v noci sám. Ale budu nebudu tě zastavovat, iba chcem chrápat v chillu. A posledná věc. Don't creep up at the end of the at night ever again. I almost would have showed you. Asi jsou rád, že ne. No bož ten debil, tež jako creepoval auta někoho šotel. No, a je v ríti. Dodal bych to sreč. To je ta cesta vydrbaná. No, když se z ním jde znova. Taký achievement. Takže si to dodrbal, a od začátku, a drbil mi já, nerobím to ani hovno. Vem preč. A od skutečně, mě strašně zajímá, skutečně jde mimo toho. Mě to strašně zajímá, to nechci mít dál, kámo. Mě to ale strašně zajímá, typy mu to vypráví, ale že prostě, že má zůstat prostě na té cestě, má zůstat něco super nebezpečné. To je vyprávěl ten retard. A navíc, kámo, jako můžem tam mít, jako mě nic nestavuje, takže kámo. Určitě mi něco prostě schované, nějaký achievement, alebo tak. Vlastně, že fakt jsem vyšel do ryti a něco by to chytlo, kámo. A nějaký jumpscare, nebo cokoliv, tam musí něco být, hej. To strašně zajímá, kámo. To je ta dvojka, kámo, se mi to zdá. Mě se jenom odsukuje, že jdem jakože nalevo. To by se zbyl nikdo nedostal. Ale se mi to byl zdálo, prostě jsem byl slepý, v té mě jsem nic neviděl, ale nebyla to žádná cesta. Já nevím. Ale možná by mě to napojilo se znova, nějakým způsobem. Já nevím. To je všaké světlo, her. Že to je kopec se sněhá. Fakt už, až set up my tent on the left side of the road. A když jde napravo, asi to je kopec velký. No to je také dobré, taká příkopka, pěkná. Myslím, co si je, ale protože to úplně stejný. Jo, tady jo, ne, co nejbližší. Ne, jde, pa. Prem. My fikr za pretty lamp, it's hard to put a tent. Já jakože to vypravil pretty, že už začíná být zima a že by si měl posvět stan. Tak inačí tent tu máme. Enter tent. A parádný tent, mě to něco vyleká určitě. Je zima, ale pomalý se zaspávám. Mě to něco vyleká, že? Nějaké footstepy. Já si myslím, že jsem hledal. Kámo, to co? Ha! To co bylo za skrým, jaký skrým, kámo, já že už je ráno, že to kohutky kríká, co ti to drbe? Kámo, ta fuck. Já že kikiríka kohout, ale fakt, hej.
Ale hovno, jaj. A no okej, okay, to už asi nebylo oný. It's a light deeper in the woods, I need to see if that could be my brother. Takže jdu to do pravého sluchátka, takže měl by se mít sem. Jako zpátky, ale no. To jsem říkal deeper in the woods. Tak I guess, a to je zmizlo cesta. Tam je nějaké světlo. Okej, okay, tak jdeme tam. Zmizlo mi aj cesta, že nemám na výběr. Pará, hej, nějaký měsíc, parádný. Tak a chateč tuším, hej. Ježo, dobré, daleko je, kámo. Babu, jak ho tam najdeš? Chalupku, onu perníkovou chalupku tam. A Marka, ona vyjebri ti. Perníkovou chalupku tu najdeš a zavězni tě teď do peci tě na to piča. Stará. Plotu, je to prelesné. To je můj brother's backpack, musel tady být. It's completely empty, nothing is. Ještě jak sám řekl, to okradli? Jsou dvera. You found the backpack. Ok, toto to nevypadá nějak jakože příznivo, já bych měl jít preč asi. Děkujem pěkně, dovidenia. Dovidenia, dovidenia, dovidenia. Tady bude nějaký achievement zadu, že? No to hovno tu bude. Je vnitř něco? Něco nějaký dining table? Já snad tak pojím jít, kámo, já tam tak nechcem jít, tak tam nechci jít. Aby se okno už tu není. Nejpadá to velko, nejpadá to velko, taká budka iba. Neboj se. Neboj. OK. Čo je ten dining table, co jsem viděl z okénka? Co tu máme? Inspect. The hell? Someone of my tent and my car. Ha! Paráda! Já si vyfotil moje auto a můj stan. To je pěkný hnuska. To auto okén na verejném priestore, dáme tomu. Jakž tak na verejném. Ale ten stan je hnuska. Podle osobně to potom dojde až. Ještě čo tady to nebude, lebo chen, ta krpatá chata čo nějaká. Toto co tu? To jsou piva nějaké. Tu taká starodávna nějaká. Ten skrýna do které se doufám, že nemůže schovat. Tože to je dobré. Toto je co? Toto tady nejpadá pěkně úplně. Toto si zeber. Zeber si to, blbče. Toto je co? Že si tu rozhodnu za svojím úplně co, kámo. Jako já si myslím, že to prozkoumám už celé. Počítač tuším nějaký, či co to je za sračku. Můžeme to spravit? Jako kámo, hej. Tu se nedá nic robit, se tu nedá. Ok, kdyby že něco, tak právě pro mě, tady si to už vyznačí, že půjdem utekat sem. Tam si tam možnost otenkne. Potom, to je obraz. Jinačí obraz, jaké rieky. Tu máš prostě nějakou dining area. Jasné. Zeber ten foťák, kámo. Udrb ho. Já nevím, jako co tu mám dále robit, hej. Můžeme měli ven. To je zase nějaká skrinka. To je stíny, pa. Klikám, všade tu klikám, gasolína, podpám to tu, alebo něco. Já to nemůžu urobit nic, hej. Zeber si tu sekeru, prosím, ne, prosím, že tu sekeru na obranu, ale ne, jako nejpadá to tady pěkně úplně. Zeber si. Tady to stojí. Vidíš to tam, tady to stojí. Už? Jako, už si chceš zobrat tu sekeru? Jakože, tu... Ten debil tu má sekeru před sebou a může se lehko obránit a jakže zabrání aj tebu, aby ho tady rozsekal někdo. Ale on ju nezebere. Potom budeš plačka, debile, keď skápeš, ty hajzle. Jaký jsi sprostý. Zajtělo se jde nenašlo. To je všecko, tak to je porádný hnus toto. To jdeš tam, zabiju ťa a prostě ti to poví, že nic sa tělo tvoje nenašlo. No, keď si to byla krátká hra, tak ještě celé kuchneme znova do rých. Keď chce vyskúšať, co keby, že nezostanem na tej páv, co keby, že na ní nezostanem. Chvíľku půjdem rovno a potom vyjebem sa o ní. A co sa stane? Mňa zajímá. Ale až to dopadne dobre táto hra. Kápeš? Je že úplně dobré dopadne ta hra. Ale bože, jeho pravda z Never Found, tak to je ale pěkný hnus. Toto nemůže být konec, hej. Toto nemůže být jediný konec tady. Co bych tam ještě mohl také spravit? Zebrat si tu sekeru, boha. A ten byl nechcel. Až když sprostý, tak co po něm, no, co s tím už. Nevím, já jsem přesvědčený o tom, že to není konec. Teda jediný konec. Teď jediný druhý konec ještě je. Moje se zrazit to s autem. Tak já jsem zeptal, že jakože můžeme zpomalit, idiot. To jsem drbem, to zase drbem, zase nadrbem. To čeká, to už taká stejšna. Takže ano, další auto.
Takže, čo, preskúmať tu všetko, co preskúmať. Niečo sa tu nedá robiť, toto a za autem niečo, to asi je ten blbec, co som došiel z roboty. Businessman, silný, papa, he. Teho necháme na pokoji, to je idiota, aby sa neposralaj. Parára. Takže, vidíme sa tu gas station, teda. Tu nejaká dodávka je, hej. Ježiš, už hneď vidím lepší. Je tu ešte parkovisko další. Ja čo, nejaká podivná dodávka, to je proste další parkovisko iba. Asi supplier nejaký. Táto kabelka bola na tom story položená u ňoho, ale. Čo tu je tá pávka, ona vede odkrát. Ona vede tuším od cesty sem. Môže sa prejeť, akože. Tak, tu sa zase, tak sa zase malo vybrať, ne, či pôjdem tady, alebo tu, tak ideme tady, čo? Či? No. To je kam nevede, tu iba vede iba k ceste. Môžeme ísť podľa cesty? Môžeme ísť ďalej? HA! No. I don't think I should go this way, aha. Úrok 42% ročne si strž do p***e si odaj. Ktorý ti? Odkedy má Brawl Stars reklamu svoju, kámo? To som v živote nevidel reklamu na Brawl Stars, kámo, drbeti. Ok, zistil som, že... Asi toľko som to zistil. Jo, takže táto hra nemá dobrý ending. To teda nečekal som, že tam proste bude vycítiť endingu, ale sú tady iba tých dva, že natrbeš autem a že zabiješ sa. Teda sa zabiješ sa, alebo zabiješ sa. Jakože mohli by tam teda aj nejaký dobrý ending, ty vole. Nebo to také zmysel, kámo, pretože ten hetu Sekiro nechával, kámo, ako je to také, že vie, co ja vím, prosím ťa, mohol by tam myslím si trošku k tomu vícej. Až dobre, dobrá horovka. Krátka. Ľahká, spíš najlepší. A sa kúžme sa dožiť Resident Juice.